Pane, pojďte dál a žádný stres, kupte mobil ještě dnes. Pojďte se podívat, dobrý den, na naše nové telefony, skvělé tvary, znělé tóny. Skvělé tvary? Tak to by mě zajímalo. No tak to je skvělý, zeptám se vás, už jste naším zákazníkem. Ano. A vy osobně už máte nějaký přístroj, když jste se přišel podívat na naši novou nabídku? Právě kvůli tomu jsem tady, já mám starý Samsung E700, potřeboval bych nějaký nový. Tak v tom případě by tohle mohl být ten správný tvar pro vás. Pokud máš pocit, že je zákazník správně naladěn, pobav jej speciálním uvítacím veršíkem. Takové neformální a nečekané prolomení ledu ti může pomoci dostat zákazníka do hovoru. A navíc pro něj vytvoříš nezapomenutelný zážitek, o kterém bude rád vyprávět.